předáno. Naši milí designéři zase stihli zrekonstruovat skoro celou domácnost. Skoro. Na koupelnu a záchod už nezbyly síly ani čas. Pokud by se Tomáš pro jejich rekonstrukci rozhodl a chtěl ji financovat půjčkou, máme tu praktickou kalkulačku. Ta říká, že při současné situaci na trhu půjček na bydlení může při půjčce 150 000 korun v době splatnosti 20 let měsíční splátka činit něco přes 1200 korun. V závislosti na tom, jakou banku či stavební spořitelnu si zvolí. Věříme, že Tomáš tuto výzvu zvládne. Tak to bylo zase krásný. Tomášovi jsme darovali nové bydlení a já si myslím, že jsme mu hlavně připomněli, že kromě smutku v životě má také mnoho radostí, který by se v budoucnu měl věnovat. A já osobně před Tomášem smekám, protože jako táta to všechno zvládá na jedničku. Na vás se budu opět těšit příští týden, pořadu, jak se staví sem extra. Tak na shledanou. Tak jsem tady zůstala za těma dobu. Jsem zastavěný barákem. Jasně, chápu. Zoufalost. Ježiši, ale já s tím nevím stresný, co dělat. To není možný. Každý nábytek touží stát se našimi dveřmi. Ale nemáš ruku. Sepos. Dveře k vašim příběhům. Nové restavné trouby Korinje Optivate. My vaříme, vy se bavte. Korinje. Ale, sponzoruje to někdo? Samozřejmě, Raiffeisen stavební spořitelna.